Dámy a pánové, mi ctí vás přivítat zpět u hry Metro Exodus. Máme tady 14. epizodu a nebudem to zbytečně zdržovat. Jel jsem takhle, abyste se dozvěděli co novýho, jo? Potom, co jsme teda skončili tu epizodu někde v té poušti, tamhle v té prdeli někde, tak jsem jel tak jako pohoda, poušť, jo, tady svým fárem. No a náhle jsem objevil, ani nevím jak, prostě věděl jsem, že tady někde je, tadyhle ten zásobník fešnej do té broky. A on je normálně schovaný u toho mostu, jak byla ta Anna na té vyhlídce, jak jsme tam zabíjeli ty bandity. Tak tam je normálně schovaná jenom v dodávce. A to je všechno. No. A tady teda máme Damira a s ním máme najít vodu. Tak jo, jdeme Damire. Jsem ready. Zasní to tady ty vať, o nás nevidí. Fíha. Gerd говорит, v těch пещерах žila ujma народа. Считай целый город. Но как в пещере гейзеры открылись, и пришлось уходить. To je zajímavý. Идем через черный вход. Давай вниз. Jo, jdeme, ano. Jaká skluzavka. Ну что, теперь только вперед. Ty vole, ještě že Artyom tady zase nelítá jak na Marsu. Давай повыше поднимемся, sorry Damire, ale já to tady hezky prozkoumám, jo, jako. Žádný spěchy. Tady máme něco... kost, okej. Okay. Tady máme něco zajímavého, nebo ne? Tady nějaký Lutiando, máme tady i deníček. Dopis umělci. Tvůj oddaný přítel. Arsen. OK. Tady si můžeme spustit dolů žebřík rovnou, to je dobré. Škoda, že ho nemůžeme sjet, to by bylo lepší. Právě tady po těch uzlech by to asi nešlo, no úplně. By trošku drhlo. Tak. Máme něco tady. Jo, tohle se dá určitě rozebrat, tak to berem. A ty taky čary četli metro. Já to věděl, že se dá takhle z toho otevřít. Tak mi to. A tady máme ještě pohlednicu. Panečku, nějaká pořádná loď. Ty vole, co to je za odřezy? To jsou asi ty gejzíry, předpokládám. No, jasně, že jo. Damire, kam ty jsi šel? Jo, ty jsi šel sem nahoru. Jo, jasně, protáhneme se tady. Ty vole. No, tomu říkám taky hluk, no, akorát ještě, aby se to na nás nesesunulo, ty vole. Musíme dát bacha. Tak. Tak co pak nám tady tomu povíš, Damire, nebudem tady kecat o ničem? Ty se bojíš netopírů, vole. Blin. Přestavu je to teda špatný. No a jinak druhou klasickou zbraň mám pořád tadyhle z toho buldoka. Já veď když odpravlялись, nadějil se uznat что-то, jestli не о родственниках, так хоть о народе моем. Aha, my tam tady nejdeme. Tak jo, no. Půjdem tadyhle studi určitě, ne? Akurátna, akurátna. Jo, hezky pomalu, Artyome. Žádný lítání. No je to těžký, ono při běhu skočíte a to udělá tak zasraně dlouhý skok, ty vole. Co je tady? Dá se sem jít? No dá. Určitě se sem jít. Ty vole. To je jiný Lutiando tady. Týpek tady asi ještě chvíli přežíval, no ale... A má hezkou haciendu tady teda. To jako jo. Jo, Damire, hned jsem tam, jenom já tady zase nemůžu projít nějakým způsobem. Je to tady fakt těsný. Tak pojď vy, vysadni tam. Děkuji ti. No pojď, pojď ty. Ty jsi určitě tady odsaď, prochá...
Kámo, ty jsi tak těžký, že jsi to úplně celý odlomil. No co ti určitě pocházeli tví předci, co, Damire? Co to kurva je? Co to do píči? WTF? OK. Tak jo, no. To se dá zapálit všechno. Oh. Masku. Jo, mám. Já mám tady osvětlou cestu, Damire. Vidíš, jako... O, ty vole. Tak třeba jenom neměli papír, no. Tak vy jste tady Artemovi nevěřili, že je tak kurva dobrý, že najde, že prostě utečeme z Moskvy, že existuje život mimo Moskvu. Všichni jsme žili ve lži, akorát že Artem to nevzdal. A to je dobře, jinak by nemohl pokračovat Metro Exodus. OK. Dobře. Tak. Prosím, že taky rozsvítit. O, oh, tady vlastně bude mít určitě něco u sebe. Ne? Fakt ne? Už nic nemáš. Smrde. Jo. A tak běž. Já půjdu hezky za tebou. Jak mám ten fešnej zelený laser místo červenýho. Myslím, že to vypadá daleko líp. No a co čekáš, kámo, když jsme tady u horkých pramenů? Že tu bude studený, vole? Co si jako myslíš? Nazdar. Chameleoni. Do prdele, Damire, to byl přímý zásah, kdybys mi tam nešel. Cipni. Tak. Jo, jinak taky jsem ještě našel u jednoho otazníčku. Když jsem prošel kolem, tak jsem neodolal, zašel jsem. A získal jsem tam nový upgrade obleku. A vy vždycky můžete mít jenom jeden ten upgrade toho obleku. Tak jsem si dal, že jsem si ho teda vzal. A je to, že můžeme teďka mít víc filtrů a víc lékárniček. A prostě víc všech tadyhle z těch jiných sraček. Což si myslím, že je docela dobrý, to byl docela dobrý deal. Akorát, že teďka už teda mám zase mín nábojů, no ale tak já jich tolik vždycky nevyplejtvám, tak snad mi vydrží. Ty vole, odpal je! OK. Hustý. Dobře. Tak to jo, ty vole. Au, já hořím, do piči, vole. Kdo by to byl řek, že jo? Do prdele. Hahaha, dementi. Ty pičo. Ještě, že mě neviděl. Koko, to je za tebou. Debile, kam odletěl? Ty vole, tady se mi to nelíbí. A plechovku na tebe. Sorry, nic učenějšího nemám. Jak odlítávaj, ty vole? Ty sráči jeden. Já si prdel. Žádnou cihlu na mě házet nebudeš, vole. Žádný takový. Tak. Ne, nesundali si masku, Artiome. To není úplně dobrý nápad. Máš něco u sebe? O, aký ty. A kyrca na hovno, a dává to teda smysl, že si nemůžete vyrábět úplně jako... No. No, jako můžete si vyrábět lékárničky v terénu, to OK, ale nemůžete nápoje si vyrábět v terénu, protože by to bylo pak moc easy asi. Takhle nápoje můžete vyrábět, že jo, jenom na těch pracovních stolech, což je trošičku napitel. To uznávám. U mě filtr už podýchá.
A? Jo, světlo. Ty vole, zasni to, kámo. Že si musím dát masku. Jo, můžem. Tak lezem. Jsme u toho pramene? Jo, to vypadá na ten pramen. Ty vole. A, slušný ty vole. Já už jsem se dávno proplazil, Damire, vole. Kokoťáku. Георг говорит, нефтяники местными вертят как хотят. Так что, давай попробуем сработать тихо, без невинных жертв. Они ведь тут как рабы. Смотри, вода! Вон, видишь машину? Я наверх и возле нее спрячусь. Какие кто? Там у нас целый накладяк, о, шефе. Когда откроешь, я по грозам и на выход, а ты прыгай на цистерну. Окей. Удачи. И постарайся, чтобы никто, кроме нефтяников, не пострадал. Йо, а куда... Ты чё? Assassin's Creed? Так, йо. Мы должны идти тады туда. Ten týpek na tom, jak se veze? Myslím, že znám naší cestu nahoru. To je za to je taky mimochodem trofej, no. Když tadyhle potom vyjedete. My musíme aspoň chodit kolem tadyhle z těch ostatních dementů. Což je dobré. A budeme tady muset možná zhasnout, protože oni mě asi uvidějí. Nebo možná ne, uvidíme. Musíme počkat, až tadyhle ten nabere tu vodu a odejde do prdele. Jinak mě zmerčí spíš on. No ty vole. Přesně to jsem čekal, že se otočí na tadyhle tu stranu. Tak, hezky semka. Tak. Tohle musíme rychle zhasnout, ale až on tadyhle ten půjde do píče zase. Protože pak by nás zmerčil. Kunde jedna, ale... A je to otrok, toho nesmíme hlavně zabít. Jenže oni po nás útočí, no, to je trošku na hovno, ale... Dělej, mrdni to tam. Tak, hodnej. Tak, a my jedeme nahoru. Tak, super. To je jízda tohle v skutku. O, Damir, OK. Simul toho týpka, aby mě neviděl, díky. Tak, dobrý, to jsme vyjeli na povrch. Poměrně rychle. Prdelej, třeba zase tam máš to světlo skurvený. A nebo ho nechám bejt? Jo, ho nechám bejt. Ty vole, snad mě tady nikdo neuvidí. Jo, dobrý. Co, kurva? Jak jsem vidět do píči? Je tma. Já nemám být viděn. Tak. Už vylez ty schody, Artyome. Na žebřík. Tak, super. Protože tohle musíme zhasnout, tak. By nás hezky nikdo neviděl. Počkat, tady někdo je, nebo ne? Týpek je tamhle, no. To je bídné, to je bídné. A možná když půjdu fakt jako blízko podél zdi. Jo, tak je to v pohodě, ono by se to možná dalo zhasnout, ne? Jap. Vstupuje v pohodě zhasnout, no tak nic, dobře. Ty pičo! Jsem se zrovna podíval tu baterku, kurva, myslím, že mě to osvětlí.
On stojí přímo tady, že jo? Určitě. Tak, co máme tady? Nějakýho banditu, jasně, ty jsou tady úplně všude. Ne, banditu, gangstra. Tak, a my musíme teďka sem. Kde nás snad teďka nikdo neuvidí, protože je to tady podsvícený jak svin. Jop, jsme 100% neviditelní. Tak, otevři to. Bílej záblesk. Je to všechno skriptovaný, takže pohoda. Ty vole, dám jde. K tomuhle říkám kurva jízda. Dík šefe. Jo jo, čistá operace. Moje řeč. No, oddechni takhle, bratíška. Super, jdem si schrupnout. Proč ne, bylo to velice náročné, takže. Byl tam bílej záblesk, ale zároveň si myslím, že tam byl šedý. Což upřímně nevím proč. A do prdele. No, nemohli si tu vodu vzít jen tak, ty vole. Teda, my jsme si nemohli vzít jen tak tu vodu. Už pro nás přijeli. Do prdele. Tamhle je ta kunda velká. No, tak uděláme tady rychlý polní upgrade. Za prvý uděláme si nějaký lékárny pro jistotu a tady hodíme pořádný scope na tu kundu, jak na ně hezky vidíme. Ty píčo. Tak. Au. Do prdele. Ty vole, on se zrovna vždycky pohne. To mě pojeb. Ty vole, dobře nás tady kose jako, teda minimálně mě. Ukaž tu hlavičku, díky ti holku. Do prdele, do prdele. Díky. Tak. Schovej se Artyome, ty vole, neblbni. Počkat, on je tam pořád ten mega silný týpek, ne? Je tady pořád. Jop, je. Co? Co prosím? WTF? Vždyť mě ani netrefil. Co to bylo? Jako halo? Ani mi to nedávalo za to? Jako že by mě zasáhli vůbec nic prostě? Jsem trošku nasrán toto, jako. Toto se mi nepáčí. Ne, ne, ne. To se mi v skutku nepáčí. Proč kurva, teď ani to... Kdyby mi to aspoň dávalo informace o tom, že mě zasahuje, tak se schovám a vyléčím se, ale... ono nic. Třeba je tak moc OP, ty vole, že mě zasáhne jedna kulka po mně, no. I to je možnost. Jako, jo? Proč ne? Já mu to neberu, to jako vůbec, ale ty vole, sraní, že mi to tam nedávalo žádný oznámení. A do prdele, tak polní upgrade, po druhé. Tak, lidé lékárničky, tady hodíme skoupíka a jdem. Škoda, že nemáme tu snipeku, ty vole. Tak, jo, ok, už se řídí to auto na nás. No tak, kurva, nenacouvej si to tolik, Artyome. Ach jo.
ostatní debile. Ale démon, lol. Kam se přesouváš, ty kundo? Myslíš si, že tě nevidím, vole? A ještě máš, vole, takovou super helmu, že prostě tím prolítávají to? Kulky. Tak to ne, kámo, tvůj kámoš už jí nemá, no. Tento upgrade zanedbal. Ukaž tu hlavu. Kurva, kdyby tolik nefoukalo. Do píči, vole! Tak, dobré. Oh shit. To je ten megatýpek, kurva. Hochu, chcípni. Co to do prdele? Já dostanu dva zásahy a je po mně. Dva skurvený zásahy a je po mně. To si až prdel, ne, Zeně, fakt, že jo? Tohle mě trošku fakt nasralo. Tohle mě opravdu nasralo. Já prostě k tomu nemám slov. Jsem fakt nasranej teďka zase. Bude mega nasranej. Ty vole, mě to metro přestává nějak kurva jít, ty vole. Hlavně, mně fakt přijde, že jako i v těch předchozích metrech ten Artyom vydržel prostě víc rán mi přišlo, že vydržel. Tady prostě, ty vole, dostanu tady dvě z rotačáku a jsem tuhej. Chápu, kdyby mi vzal hlavu, ty vole. Ale ne, že prostě ty vole, si nemusím ani dělat ty lékárničky, protože stejně ani nepoužiju ty vole. Tak šup, tučný upgrade polní, do třetice, a teďka jdem, do třetice všeho dobrého. Tak, hoši, ukažte se. O, tak to tam bylo, ale ne. Dobré. Okej, tak nic. Kurva, kam se přesouváš, debile? Kam ty běžíš? Myslíš si, že tě nevidím? Kundo jedna. Ale ten megatýpek, to je strašná sračka, ty vole. Kde je teďka? Tamhle. Ty vole, schovej se, nebo mě zase sejme do prdele, to už bych fakt byl nasranej. Až to je, tady někdo je? A jo, ty píčo, tadyhle jsou taky. Ty vole, proč to nikdo neře... Milere, kurva, překážíš mi, krapítek. Kaž mi to. Ne, léni, kurva. Takhle, ty jsi kokot. Je, ale... Tamhle ten debílek, to je strašná píčovina. Normálně pojím vykouknout jenom. Prdele, mě nedostaneš, ty kundo. Už ne, vole. Já nemám nic, já mám jenom jeden skurvený granát, ty vole. Kde je? No tamhle. Okej. Okay. Ty vole, toho netrefím ani za hovno. Už se nám i vyjasnilo. No, uznávám, na myši by se to ovládal líp, jo, v skutku, ale... I takhle se to dá. Co? To byla hlava, vole, to byl zas... Já mám, Milere, dej tu svoji šedivou hlavu do prdele. A jako, ty máš se co, jaký hacky, ty vole. Kurvy, vole, už ty mě začaly srát, fakt, že jo. Co tady ta píče, vole, s tím kulometem zase pořád tady mrdá, vole, taky. To je v prdeli, tahle ta pasáž. Žádný takový už se nepostavíš, vole. Kurva, Millere, ale taky do hajzlu někam jinam, vole. Co to, kurva? Dostanu jednu kulku a jsem polomrtvej. Jako OK, realističnost dobrá, ty vole, ale... Už
tak z gameplay to krapítek ztrácí. I nemohli byste se jako třeba postarat o to, prostě vyřešit já co? To je fakt super no, ty vole, ozáš když ty vole. To mrdám. Milere, díky moc ty vole, dík moc kámo, že tam musíš pořád stát vole. Ale kurva ne, klídek. V chillu. Teď to půjde. Pomodlíme se k Bohu. Akorát, že já neznám modlibu, tak myslím. Hlavně v klidu, jo, je to jenom videohra, nebudu se tady přece vztekat, abych něco rozmrdal. To vůbec. Proč ne, dáme si to třeba 3/4 hodiny, hlavně když aspoň dohraju tadyhle tu skurvenou pasáž. Pokud ne, tak je to kurva špatný. Kurva. A ještě jednou kurva špatný. Teď už to musí jít, ty vole. Teď už to půjde, určitě to půjde. Jestli to nepůjde teďka, tak už budu fakt najebaný. Hlavně to je zase ty vole tady od začátku. No, vždycky se zjeví z ničeho nic, to je fakt super, ty vole. Vy třeba šla do prdele. Nejhorší, že já se tady nemůžu vzít to, jo. Vůbec žádný jiný zbraně, víte co, když jste nemusel tu sniperku, ty vole, tak okej, ale... Tady si prostě nemůžu vzít nic jinýho. Ano, já se přesunu tady k tobě, jo. No, to nevím, jestli úplně dobrý, ty vole. Samé, jak to tady vidíš? Všechno pohodě, jo? Ty vole, tady mě bude srát tadyhle ten. Samé kurva, dej tu svůj prdel někam do hajzlu. No vole, tak se přesuneme zpátky k Millerovi. Ach jo. To se ani nemohu stihnout vystřelit, vole. Vystřelí, hned se skryje a mě to zasáhne, ty vole. To je v prdeli. No říkám, tohle je ten run. Millere, kurva! Fakt mě začínáš srát. Co to do píči? Ty vole. Máte mi pomoct nebo mě akorát rozptilovat? Tak. Kurva, to mrdám tuhle tu pasáž. To je fakt strašná sračka. Hele jo, uvidíme, jak budete moc schopný teďka. To si naser, debile. Teď mě neopravíš, vole. Teď mě fakt neodpravíš. Kurva! Mě došly náboje, ty vole, to je... Musím přestat jenom mě. Myslíš, že jako... A kámo, co to... Cípni vole už kurva. Co zas vole? Tak, spokojený vole? Jo? Jseš spokojený kurva? Už tady neslyším toho tlustýho sráče ty vole. Střílet vůbec. Chceš mi říct, že oni ho jako oddělá, jo teďka? Ta hra mi to dělá normálně na schvál, ty vole. Ta hra mě chce nasrat. Ona mě chce nasrat. Really? Okej, okay, tady ten má tu sniperku. To jsme si mohli na chvíli vzít, ty vole, co? Tady jsme si vzít místo tadyhle z toho. A ne, vole, berem buldoka. To je nejlepší. A tak. Pozbíráme tady aspoň to, co jsme teda my nezabili, protože... No, protože prostě... tady byly nějaký piče, že jo? A ta hra mi to nepřála. Že jako, vole, jsem si mohl... Já, mohli bychom vzít možná zase kalacha. Co? Jo, ty vole, mohli bychom vzít kalaška. Kaž, kde ho máš? Ne!
Ne. Ale no tak. No tak nic, dámy a pánové, tady se s vámi loučím. Vyšlo to krásně na půl hodinky. Já nevím, co s tou hrou je, kurva. Na to nemůže být chyba v té hře. To je v prdeli. Tak nic no. Tak dámy a pánové, s vámi tímto loučím a uvidíme se v další epizody. Zatím čus.